Přátelé, tak tady máme zase hlínu, toho jsem si nemohl nevšimnout. Jo, to na mě vyskočilo hned tady, jo, jak soudruh generál Petr Pavel vyznamenával naše zasloužilé občany. Podívejte se, občané by se měli vyvarovat nenávisti a lži, domnívá se prezident Pavel, tak to je výborný. Reprezentant režimu, který byl v minulosti, od toho minulého režimu, to byl založen na nenávisti, třídní nenávisti, že? Čili obecně založen na nenávisti, tak nám tady káže, že bychom se měli vyvarovat nenávisti a lži. Jo. 3 lajky za 11 hodin, to je skutečně úspěch tady tohoto článku. Jo. A podívejte se na tu hlínu. Jo. Tak. Bývalý komunistický rozvědčík, že jo, bývalý předseda ZITL KSČ, vyznamenaný komunistickým režimem, za službu vlasti, že v roce 1988 a tak dále, tak odměňuje chartistu Daniela Kroupu. No, není to, prosím vás, to nemůže být pravda ani. To nemůže být pravda. Teda škoda, že nežije Havel. To by možná dostal vyznamenání taky, jo. Od člověka, kterého učili nenávidět chartu 77, že? Nenávidět kapitalismus a demokracii a tak dále. Tak to tady ještě nebylo. Vidíte ale, jak on od takových nenápadných jenom projevů, že jo, loajality k tomuto režimu, a tak jak teď, jak to pořád zvyšuje, jo, tu laťku. Přijede si klidně do svobodné Evropy, že jo, v Praze, jako veliký hrdina, že? Všichni se mu tam klaní, včetně jedné mé známé, která před ním utekla, před komunisty utekla do Spojených států, že jo, a po revoluci se vrátila. A najednou tedy ho omilostnila, no, tak dobře, ale to je realita, no. Takže to je, tento obrázek, tak to bychom si měli nechat zarámovat a všude si to pověsit ve všech kancelářích, jo. Aby bylo jasné, kdo je kdo. No, ale jedeme dál, jo? To není všechno. Jo, tady máte toho Daniela Kroupu, řád Tomáše Garrigua Masaryka, 3. třídy. Politik, vysokoškolský učitel, filozof, signatář Charty 77, bývalý poslanec a senátor. Za vynikající zásluhy o rozvoj demokracie, humanity a lidská práva. Anna Šabatová, signatářka mluvčí Charty 77, bývalá předsedkyně Českého helsinského výboru a bývalá veřejná ochránkyně práv za vynikající zásluhy o rozvoj demokracie, humanity a lidská práva. Tak nezlobte se na mě, ale tito lidé, jo, to je vývoj. Vidíte, chartisti přebírají vyznamenání od soudruha, jo, který patřil k vládnoucí, neomezeně vládnoucí komunistické straně a který je likvidoval, že jo, kde to šlo, posílal je do vězení, že, a tak dále, no tak, no, tomu se snad nedá ani uvěřit, jo. Jak se, a oni to přijmou, jo, to je na tom to nejlepší, tady ty slavní chartisti klidně to vyznamenání od něj přijmou, jo, takže to je k neuvěření prostě. No jo, no tak to víte, s tím je asi taky pěkný peníz spojený, že jo, s tím vyznamenáním. No tak proč ne, vidíte, tak to je ta morálka, to jsou ty moralisti, co nám tady kázali, jak jsme zbabělí, že jo, a jedině oni jsou stateční a přímí, že jo. No ale to není všechno, ten samý řád, jo. Podívejte, Petr Dvořák, bývalý generální ředitel České televize, který se po dobu svého mandátu zasazoval o nezávislá média veřejné služby. A je, to je výborný, tak to tady ještě nebylo, teda. Za zásluhy o stát v oblasti kultury, ano, jo, tak. Jednostranná provládní televize, že? Jde si Dvořák, dovolte mi to slovo pěkně. Nasyslil, vidíte, rozhodoval si o všem, jo. Bez jakéhokoliv omezení, že jo, a nikdo na něj neměl, jo. A vůbec se divím, že ho sundali z té funkce, že jo. Vůbec se to povedlo. Tak podívejte se, zasadil se o nezávislá média veřejné služby, no to je debakl teda. Ale to ještě není všechno, podívejte se, Ondřej Vetchý, divadelní, filmový a televizní herec, pedagog, celoživotní iniciátor, účastník a podporovatel řady společensky prospěšných aktivit, no jasně, že jo, pochopitelně. Drony pro Ukrajinu, tak to je ten zásadní příspěvek. Za zásluhy o stát v oblasti kultury a umění. No kde jsou ty doby, kdy hrál v kdejakém komunistickém přihlouplém filmu, vidíte, jako mladý?
No, veliký bojovník proti komunismu, jako všichni ostatní, vidíte. No, tyto noví, tedy lidé nové doby, tak abych řekl. Čestní celý život. No a ještě zmínka Pavel Kosatík, spisovatel, scenárista a publicista zabývající se především novodobými dějinami Česká a Slovenská. A taky je tedy novodobě dost podstatně upravil. Tak, za zásluhy o stát v oblasti kultury. Tak to není špatný. A ještě si dejme na závěr takovou vsuvku, aby jsme to tady dorazili, tohleto téma. No a teď ten zlatý hřeb z webu Echo 24. Podívejte se, daří se nám, pochválil se Fiala. Pekarová ocenila hodnotovou politiku Spolu. No, tak nové hodnoty, tak těch jsme se už nabažili, jděte, jo. Tak se tady podívejte na ty šašky, jo. Ech, neuvěřitelný. Ty nové hodnoty asi měly být lež, překrucování reality, že? Hraní na vlastní branku, jenom, pochopitelně, jo, a tak dále, jo. To, no, to je přeci, jo, to je normální fraška, to je odporná fraška, jo, fialovská, jo. A Pekarovou, prosím vás, tu tam, jo, chlapo, ženu, to je, radši tady ani, radši ji nezveřejňujte, jo, protože na to už musí být každý alergický tady, jo, v tomhle státě, jo, a nebo drtivá většina, jo. To opravdu, to je teda reprezentantka, že jo. No. Prodavačka mobilů, že jo. No ale co bychom chtěli? Prodavačka mobilů, učitel dějepisu dělá do zemědělství, že jo. Elektrikář dělá ministra financí. Traktorista dělá ministra práce sociálních věcí, že jo. Bankovní úřednice dělá ministryní obrany. No. Tak co bychom chtěli? Hlavně, že za komunistů, že jo, se tomu lidi pošklebovali. Jo. Malíř pokojů byl šéfem svazu umělců, myslím, že jo. A tak dále. Jo. Čili naprostá kompetence. No, tak to jsme se ještě pohoršili. Jo. Je to takovýhle výběr. Teda. Tak to tady nebude dalších 100 let asi.